Čau, já tě vítám u nového videa. Dneska tady máme nový video a dneska si vytvořím svůj vlastní kluboši. Budu se jmenovat takzvaně Eliáš. Eliáš bude mé jméno, kamaráde. Takže se jmenujeme Elias a příjmení tady dáme. Budeme dát příjmení, kámo, dáme tady příjmení nějaký random, třeba Gus. Hlava, co uděláme s hlavou? Obličej, tak tady máme asi jedno, kámo, co je hodíme, co je takový hezký, tohle, no tak to bylo teda tragický, ale nechám to našemu bojovníkovi pokožku, nechci, aby byl takhle trošku sněčí, to nechceme. Tak, nádherně bílej oši, tak se mi to líbí. Nebo že by byl úplně plešatý, kamaráde, počkej, kde je úplná plešatost, tady úplná plešatost, že tak to byl tak Erik ten Hag, no to vůbec, kámo, to vůbec, plešatý dement, ne, to je moc OG. No tak tady teď vypadá, vůbec nevím jak kdo, kámo, tak ho radši neznám, tohle týpka ne, tak to byla, kámo, jak totální vrabčí hnízdo na hlavě. Kámo, pozor, to je Baleši, ukaž mi ho tady, no tak kamaráde, gumička, co je přítelkyně ve vlasech, nádhera, fousíčky, na fousíčky, takhle, no ne, kam to byla strašně na něm, tohle je tragicky, no tak tohle, to se mi nelíbí, kámo, tohle, ty kokos, to je hnusně, ale takhle to necháme, hoši, a my ho jdeme přelít za totálního gejouška, jako sorry hoši, ale my ho prostě chceme, dívej se, růžové, oblekové sako, tak nádhera, tak, je tady někde fialová, nebo to je růžová, ano, růžová, kámo, tady musíme najít čino růžový, aha, no tak nic, no tady není nic, díky moc, brýle, bílý, no tak to je sexy, kámo, ponožky, někoho nezajímá, ty se nevidět nejdou, takže to je jedno, hodíme třeba modré ponožky a pozor, tady muselo být nějak, růžové sportovní boty, hoši, jako jestli tohle není nádhera, tak si vykuřte penisy. Náš tým samozřejmě se bude jmenovat L-Kick FC, hoši, co jste asi čekali, jo, jako žádné oficiální nádherný název jsem nemyslel, takže takhle klasicky přezdívka, ok, tak si můžeme vybrat, kámo, my chceme být, ty vole, Boro, my chceme být bulldoci, hoši, my jsme bulldoci, protože budeme pořádně kousat, no to je jedno, hoši, jdeme dál, radši Tým FC jako krátký název, ok, tak to bude třeba, co tam máme dát, kámo, LK, dáme LK, pozím proč. Dáme prostě krátký název, dáme L-Kick, jo, prostě krátký název L-Kick, nevím jako k čemu to teda jako upřímně je, ale hodíme takhle, no to prostě to píšu velkým, nevím, jako to jsem se taky postižený, L-Kick, takže normálně takhle to hodíme, tak, a zkrátka, tady je ta zkrátka, takže tam hodíme EFC, takhle, EFC, jako L-Kick FC. Tak, jdeme dále. Premiéry hodíme, ne, tam nechceme, Champions League. Takže já bych šupal do té nejhorší ligy. FL ligu je tu, kámo, vůbec nevím, co to je za ligu. Jednohvězdičkový tým, možná, tak to neví ideální. Máte někdo půl hvězdičky, bychom ho nahradili? Nemám, tak si budeme muset vybrat doši. Entendíky, 2 špalíky, tady na tohle. OK, Grimp si tam to schytal, chudáci. Vybrat rivala. OK, tak tady vybereme rivala, tady tyhle. MK Dons budou naši rivalové. Tak. Hodíme si tady naše dresíky, takže upravit domácí dres, takže ten musí být sexy. Ten musí být sexy, joši. A já mám rád hodně takovou žlutou barvičku. A druhá barvička bude právě taková světle modrá, taková, ne. Tuhle, ty vole, teď nevím, asi tuhle. A co máme tady na výběr? Tak to bylo až tragicky, to je jako z roku 1846, ty vole. Až tohle je nádherný, kdyby to nebyl ten Adidas, tak by to bylo krásný. Tohle je náš domácí dres, teď jdeme na venkovní dres, oši, venkovní dres, to musí být hrozně hezký a tam bych hodil úplně takovou jinou barvu, a tam takovou tu černou a druhou bych hodil oranžovou, oši, protože to je taková dobrá kombinace. A takový dres ne, ten už nemáme, tady máme domácí, ne, máme takový domácí, kámo, co je to s těma páskama, to je divný, a tohle, kámo, tohle vůbec nevypadá špatně, tady ještě něco hezčího. Ty vole, tohle je hezký, kámo, tohle, nebo tohle? A co jako tohle, kámo, to radši nebudu komentovat, co to radši je, hoši? Hej, tak hoši, tak, tohle je naprosto nádherný, tohle berem, to je jako takový Blesk McQueen, mi to připomíná, nevím teda proč, ale to je jedno. Tak, to je zase ta terciální barva, bych hodil spíš něco jako viditelného, je tu žlutou, kde to vidíte na těch štulpnách a takhle. Já nevím, prostě nemůžeme dát, kámo, Nike, nechci tyhle Adidas, fuj. Když jako nemám nic proti Adidasu, ale prostě Nike, prostě lepší, hoši. Krása, kámo, to jsou úplně nádherný dresy. Bych řekl, že bych mohl být totální designer, třeba pro Manchester United, doši, můžete mě to klidně angažovat. No, to je jedno.
Třetí dres, hoši, musí být úplně odlišný. Dáme fialovo šedej, kámo. Fialovo šedej, uvidíme, co bude za kombinace. No, zatím to vypadá naprosto tragicky. Tak, musím vzít úplně nějaký jiný styl. A tohle je jiný styl, kámo. To mi připomíná, a tohle, kámo, tady i Nike. A já jsem to už zjistil. To je jedno, prostě to je u každého dresu jinak. Tady máte třeba, kámo, Jordan. A to je hezký, kámo. Já si vemu ten Jordan, chlape. Tak, máme ten Jordan, sekundární barva. Kámo, jako červená Jordan, ten je nádherný. Pak ty terciální barva. What? Terciální barva, už dívejte, jak to, kámo, dělá hodně. No, teď si budeme muset rozmyslet. Modrou už tam máme, kámo, modrou už tam máme. Jako úplně jinou, kámo, shadow, nebo takovou černou, ne, to tam máme už. Já bych dal shadow, kámo, shadow už nemáme. Jméno a číslo. Tak. Jo, počkej, musíme jako něco viditelného, třeba černá by na tom byla být viditelná. No, jako by není, no, úplně. Tahle je ta viditelná, tahle. Tak, taková žlutá. A brankářský dres, ten musí být taky hezký, aby brankáři byli hodní. A jo, tam není žádná speciální kombinace. No, tak hodíme tady s tou ručičkou, kámo. To je docela hezký. Jdeme dále. Tady. OK. My nechceme hodnocení 5 hvězdiček, my chceme. Dáme tady si třeba takhle, 1,5, protože to jsou jeden z těch lepších týmů v té naší lize, takže chceme být samozřejmě lepší. A dáme tým velmi zkušený, to asi úplně ne, kámo, velmi mladý, dáme velmi mladý. Rozpočet na přestup, hodíme si 5 míčků. Fotbalový gigant, OK. Domácí úspěch nejvyšší, co? Dáme si ještě nižší, kámo, aby jsme náhodou pak nás nevyhodili. Tak, nastavení kariéry, nebo ne, váš tým, tady ještě je váš tým, OK, ukaž mi to tady, na kluky. 60 rating, 70, OK, ty kokos. Mám tady jako fakt nějakého idiota. Máme Bullock, tak on má. Ještě ten Bullock je trošku sus. Nevím, jako máme tady nějaký dementy. Plešounek. To není Bullock. Máme nějakého plešonka v týmu, prosím. Bohužel plešonka v týmu nemáme. OK, tak jdeme dále. Tak, teď tady nastavíme. Tak, evropské soutěž je asi úplně nehoši. Nastavte si jak tvrdě. Striktní, pružná nebo striktní, hoši. Dám pružná, nebo striktní. Dám pružnou, hoši. Nebo víte co, dám striktní, to jsem životě neměl, kámo. Mezinárodní pracovní nabídky, zapneme klidně. Velká poločasu, měna, nikoho nezajímá, přestupové období, obtížnost legendární, přestupové období, první letní přestupové období, zapnuto, ano, pokračovat. Tak, jdeme na to. Tak, už se tady náš kamarád Gas představuje, hoši, dívej se, ten je strašně hezký, hoši, a ten dres je fakt nádherný, mě se strašně líbí, kámo, nevím proč, a je to prostě nádherný. Taktické změny, hoši, taktická vize, to určitě potřebujeme, protože náš trenér bude takzvaný taktický, já budu takzvaný taktický, hoši, takže tak, tady někoho najmeme, hoši, my nemáme moc peněz teda, a to nevadí, útok, koho hodíme do útoku, nějakýho Richardse, a co ti tady daří, trenére. Mám tady první přestup z našeho týmu, ale je to odchod, kamaráde, našeho týmu, který se jmenuje Billy Bird, takže náš ptáček odlétá pryč do jiných krajin, no to je jedno, prostě přestupuje pryč. Náš první přestup se může uskutečnit, ale bude to jenom hostování, kamaráde. To je toho mladoučkého hráče Abdoulie Kamara. A my chceme hostování z možností kopy, hoši, prosím, jo. Let's go, dáme jednoroční. My musíme kopit někoho na celou sezónu, ne tak málo, dáme 40, hoši, my jsme fakt jako hodně špatný klub, ok, ne, hoši, my jsme chudí, aspoň 50/50, dobré, aspoň 50/50. Výše přestupní obce, OK. Dobře, proč se z prodeje odstraníme. A zkusíme tady nabídnout 600 000, hoši. 600 000? Ne, já jsem idiot, kámo, já jsem naprostý demenoši. My to prostě zkusíme ještě jednou. Z oficiálního účtu Twitteru LKickFC. LKick zakládá svůj tým LKickFC, ale hledá se sponzor. Uvidíme, jestli se vůbec najde, protože takový malý tým by nechtěl sponzorovat ani Betano. No nic, to je jedno. Kámo, můžeš mi vysvětlit, co ten golman dělal? Na co čekal, kámo? No dobře, hrajeme ten týpek hraje svůj první zápas jakoby na světě. Ale dívej se, co dělá, kámo? Super nikde a my dosáváme první gološi, už prodáváme 1-0, tak to netrvalo zas tak dlouho a Joseph nám dává gol. Pozor, hoši, pozor! To je šance, osaj, pískej to!
GG, už 2-0, tak to sáme totálně přes držku, hoši. Hoši, je tady penalta pro Luton Town, kámo, tak to je naprostý skandál, hoši. A jako my v tom zápase jsme naprosto bezmocní a Luton nás absolutně ničí, hoši, dívejte na tu penaltu, tak to byla naprosto jasná. Náš když dostane červenou určitě, nakonec dostal Kirkitej, no tak hoši, to je finished, tohle je naprosto finished. Nakonec ten zápas končil 4-1, náš Gould, který střídal za toho týpka, který se zranil, tak dal gól a nakonec jsme prohráli, my jsme měli 2 střely, 2 šance, týpci měli 12 střeloši, jo, tak prostě jsme finished. Hoši, na Instagramovém postu Perkins_11 BTV, to je ten týpek, který se zranil ve 4. minutě. Napsal seru na zápas, seru na trénink, radši si užívat. A Elkick FC z oficiálního Instagramového účtu napsali, to si ještě vyřídíme. Hoši, tak Perkins si na mě zadělává na problémech a to ten klub neexistuje ani týden, teda co? Dámy panové, v tuhle chvíli se s váma loučím. Všechny přestupy, nákupy uvidíte v dalším díle, že lajkuj, sdílej, libírej, ať vyjde další díl a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čau.